Hoši, tak tady začíná akce. Pěkný stroj. Tak jsme tady. Co to řekl? Odvolej to. Co se stalo? Komu? Seš mu nešel? Jako jo. Budou tady? Nikdy. Nebo navždy? Střík. Akce. Sedlej něco. Co říkáš tomu motoru? Ale jako... To je všechny, že? Železný, ne? Asi jo, to bude. Nějakou nastartovat. Znáš někoho?
Znám. To pánky. Hej, kdo ti píše? Dobrý den. Lidi dostat, ne? No, první. Jo. Thank you.
Co? Co to je? Javeta? Simpsons. Homers. Jo. Jaký to tady je? Perfektní. Zvědavec obecný. Tady to bublá. Tak tady končí akce, hochu. No jo. Co tam děláš? Drbu kočku. A jo. Líbí se jí to? Líbí mě taky. Jo, ty kopřivy asi nepálej. Podej mu je blíž. No. A to jí. Kuňská rýť. Můžeš jí pasknout. Tak jo. Můžeš. Dobrý. Kozor. Hele, už se ti sem ženou. Jo, protože to má bratku jako ty, když ty bylo 18. Rozdělím to. Ty asi hlad nemaj. Ty máš žízeň, skočím pro čaj. Mám. Tak já jdu. Jaký chtěj? Té. Jedlíku, nech si chutná, co to ty? Tak ty si žereš. Ty si žiješ. Jistá celá drzina. Má modrý oči. Jo. No nevím, co to znamená, asi že má modrý no. Oči. Kdy ho chceš? Jdem s nima na procházku, pojď. Pojď se s nima projít, pojďte kluci. A nesmíš krmit. No tak trávu a... Je, má to na kožíku. Ten má kožík.